tam nechci. Z tvé smrti chcou vytěžit lidi, dělej kurva. Proč myslíš, že jsme ti sem z Afriky dovezli? Nemůžeš umřít jen tak, dělej. Vypni to, vymazej to, nehraju. Takzvaná zelená hopsinková šťáva. Musíš, ne, nehraju, pokud mi nebude natáčet. Ne, nechci. Proč mi 16 metrů? Ale nepíš, že prdou, že se prdou. On to chce zase rozlít, nechte toho. On už rozlazuje rukama, aby to radši rozlít. Ale ne, ale jste úplně, nechci do něho. Ne, tak to nenatáčej, Denny. Necháme si to pro sebe tohle. Protiamerická demonstrace. Ne, vypni to, Hele, uklidni se, nebo to vypiješ ty tlouštíku. Nesrně, neměl jsi to kupovat. Já ne. Když jste bublí nějak, jak to nedává. Dělej, vyklasáš to, nebo co? Ne, vypni to Denny, prostě ty máš úplnou demenci z těch dokumentů. Jak to, ty říkáš, že chci být na internetu? Ty říkáš, že chci být na internetu. Pak jenom využíváš nevědomosti obyčejných občanů. Nelegální nevědomosti obyčejných občanů. Ty pětě, že jsou perpetu mobile. Slíbil jsi to, máš na to. Zítra uvidíš všichni lidé tvou moudrost. Pojď, kurva, s tou telefon máš tady, na to. Vem si tu moudrost světa. Slíbil jsi to, asi, v této já bych tam jinak nešel. Vstoupí do tebe duch z dávných časů. Vy jste mládí, chlapci. Tvůj puch zasypí vzduch. Slíbil jsi to, tak pojď. Co potřebuješ? Cipajs, pojď, jo, hej, vypij to. Můžu to probnout, ale. Vypij to. Podpořte, kluci. Dochází na paměťové karty. Pája už zná, tak já jsme možnali chybit sám. On to dá. Hele, pojď. Je to nevyhnutelné. Jedeme, kluci, hele, jedeme, hej, jedeme. Vidíš tu čárku na té hlavě, on chce mít Včko, aby mohl mít Včko, tak se musí pojítavat, že se budu nikde mrdnout. Ne, jenom kvůli tomu Včko, on se mi chce postavit. Takže je stupidní chlapec. Pojď. Do jeho erekce mi nic nemá. Nemusíš to na X, ale můžeš to dát do minuty. Hele, do minuty. Já jsem to odeslal, takže teďka mi to je. Nemusí to být na X, ale do minuty. A to je fakt jednička. Řekni, zvedni to. Jedno. Trojka. No. Ne, ty jsi šidič. Ne. Ty jsi šidič. Je to trojka, to nejsou. Ne, kecá tam. Jak hraje snava, jak hraje snava. Ještě něco. Natoč to. Ale ona tady není jako hvězda, ty jsi hvězda, dělej. Ale cipáš, do minuty, nemusíš. Dobrý, ale když budu vstát z okna, tak mě podržíš. Hlavně to nevál, jinak nás poblíje všechny. Ne, hele, akorát mu řekni, že je tady zakázaný výtnosem. Natáhněte pásku. On to zvládne, on se nepoblije, on neblije. Ne, to nemůžu vidět. On to zvládne. On než se vyblije, tak mu teče taková bílá voda suší. Do minuty, nemusíš, ne, do minuty. Nevím, starší generace. Tak pojď. A do minuty. Nemusíš to dát na ex. Ale on to chce dát na ex. Ty pičo. To chce Gabriela. To chce, aby do něj vstoupil duch z dávných časů. Tak to je hál. Nebudu proti němu sedět. Zelený hál. A co je? To je hovno. Dobře, další. Další.